Ještě jednou vás tady vítám na dnešním kázání. Jsem rád, že můžeme společně uvažovat nad Božím slovem. A na úvod mám jednu otázku. Jestli jste už někdy zažili velkou zkušenost s Pánem Bohem? Zažili jste už něco velkého s Bohem? Velký úspěch, který tě duchovně nabil, kdy jsi člověk skoro připadá nesmrtelný. Přece když Bůh je s námi, kdo je proti nám? V situaci, kdy se k tobě Bůh jasně přiznal a ty jsi neměl nejmenší pochyby, že Bůh je s tebou. Přece nemůže být poražený, když Bůh je s námi, když se dějou velké věci. A je tady někdo, kdo by si nevybavil žádnou takovou zkušenost s Pánem Bohem? Nemusí to být velký zázrak, světový rozměr, ale pro vás velký zázrak, velké přiznání Boží. Je tady někdo, kdo to nikdy neprožil? Věřím, že ne. Já jsem takové situace v životě zažil. A člověk se pak opravdu cítí neporazitelný, nepřemožitelný, v euforii šťastný, že Bůh funguje. Když třeba vyslyšel dlouhé modlitby. Ale často se pak stává, že po výšinách přijdou údolí a nížiny, že? A pády. Že v životě přichází k období, kdy navzdory krásným zkušenostem s Božím přiznáním se v minulosti, možná v nedávné minulosti, upadáme do deprese. Upadáme do pochyb. Jakoby se přes chvíli nic nestalo, jakoby se v minulosti nic nestalo, jakoby Bůh s námi nikdy nebyl. Zažili jste to taky někdy? Že navzdory tomu, co pro vás Bůh udělal v minulosti, tak jste upadli do deprese. Možná do nějakého zmalomyslnění. Co víc, že jste nad tím vším chtěli zlomit hůl? Taková horská dráha, houpačka. Jednou v životě nahoře a jednou dole. A moje otázka zní, kde se nacházíš právě teď? Nahoře nebo dole? A nebo někde uprostřed? Uprostřed na cestě nahoru? Haleluja. Ale často osciluje mezi tímto jedním a druhým polem. Mezi Božím přiznáním a mezi depresí. Mezi vyčerpáním. Z chvíli, kdy třeba ani Boží hlas neslyšíme. A tak si dneska plný víry a nadšení, protože Bůh viditelně koná ve tvém životě a v životech těch, za které se modlíš, za které ti záleží. Vnímáš, že Boží dílo jde kupředu? A nebo navzdory tomu, co bylo, jak se Bůh v minulosti přiznával a jaké zkušenosti s ním máš, teď prožíváš duchovní depresi a šed? A nebo někde mezi tím? Takový ten nevlastný neslaný. A je to vůbec normální? Nejsem špatný člověk, že mám taková období ve svém životě? Protože samozřejmě cítíme, že to není úplně optimální, že? Je to vůbec normální? Chci vás pozvat do první královské. První královská, tam 19. kapitola. Je to o proroku Eliášovi. První královská, 19. kapitola, kdo máte Bibli. Prosím, abyste se otevřeli spolu se mnou první královskou, 19. kapitolu. A ta kapitola navazuje na 18., ve které Eliáš prožil obrovské Boží přiznání.
18. kapitole je Eliáš nahoře Karmel a v odpovědi na jeho modlitby sestupuje oheň z nebe. A Bůh se projeví jako jediný pravý Bůh. On sám prožije euforii z Božího přiznání, nakonec to prožije celý Izrael. Bál a jeho proroci jsou poraženi, a to doslova, je jich spousta, stovky jich je zabito. Po 3,5 letech spadne první kapka z nebe a Eliáš běží před Achabem, pěšky před jeho vozem a je to Samaří. Je naprosto v euforii. A tak zažil za těch několik posledních dní Eliáš velké duchovní, psychické, emoční i fyzické vypětí. A vyčerpání. Bylo to na něho silné. Bylo to moc. Co se stává potom? V 19. kapitole můžeme číst o tom, že Achab ovšem pověděl své ženě. A v 2. verši čteme, Jezabel poslala k Eliášovi posla se slovy, tak, ať mi učiní bohové, a ještě přidají, jestliže zítra touto dobou neučiním tvou duši podobnou duši jednoho z nich. Když to uviděl, vstal a šel, aby zachránil svou duši a přišel do Beršeby, která je v Judsku. Tam zanechal svého služebníka. Sám pak šel do pustiny na den cesty. Možná neuplynulo ještě ani 24 hodin od zázraku, které Eliáš prožil. A stačila jedna výhruška. Ženy krále, ani ne samotného krále, s ním byl včera, ale jenom jeho ženy. A najednou Eliáš přichází o všechny svoje jistoty, o svou víru, začíná se bát o život. Jak je to možné? Šel do pustiny, utíká, přišel, posadil se pod jeden janovec a přál si zemřít. A říkal, už dost, Hospodine, vezmi mou duši, neboť nejsem lepší, nežli moji otcové. Ještě včera byl duchovně na většinách. Ještě včera padal oheň z nebe. Ještě včera porazil desítky a stovky Baalových proroků. Ještě včera vrátil celý Izrael na správnou cestu k Hospodinu. A dneska utíká před jednou ženou. A utíká a bojí se svůj život a pochybuje, že ho Bůh může zachránit. A radši si přeje zemřít. Bože, radši chci zemřít. Víte, to nejpovídá o objektivním pohledu na situaci, že? My, když se podíváme objektivně, jestli řekneme Eliáši, co to říkáš za hlouposti, tak pokud tě včera nezabil Achab a jeho vojáci, tak prostě dneska bojíš Jezábel. Proč dneska nemáš víru? Ale on je zlomený. Je toho na něho už moc. I když to je Boží prorok, i když to je Boží posel, není to jen tak někdo. Je to Bohem vyvolený člověk. Ale už je toho moc. Už je to dlouho. Já už to nezvládám, pane, chci zemřít. A Bůh nechá si Eliáše postěžovat. Neříkám mu hned, taková blbost, Eliáši, kde je tvoje víra, zpamatuj se. Ne. Jak zareaguje Pán Bůh? Jak zareaguje Pán Bůh na stížnosti svého služebníka, kterému se včera tak úžasně přiznal a dneska ztratil on sám víru? Eliáš ulehl a usnul pod janovcem, v tom se dotkl anděl a řekl mu vstaň a pojez. Podíval se a uviděl, že u hlavy má chléb upečený na žhavém uhlí a čbánek vody. Najedl se a napil a znovu ulehl. Hospodinův anděl se ho dotkl zase po druhé a řekl, staň a pojez, neboť je před tebou dlouhá cesta. Vstál, najedl se a napil. Jak reaguje Pán Bůh na stížnost svého služebníka? Eliáši vyspí se z toho.
a najest se pořádně. Potřebuješ se odpočinout. Já vím, že to na tobě je. Protože, jak říká žalmista, Hospodin ví, že jsme jen prach. Protože ví, že máme své limity. Tak mu dám prostě najíst a dopřeji mu odpočinek. A dám zase najíst. A neříkám mu vůbec nic. Protože Bůh není nesoucitný. Nebere nás jako nějaké stroje, které musí jenom podávat bezchybný výkon, a když selžou, tak nás nevymění za někoho jiného. A přijde mi, že spousta lidí, nebo spousta adventistů, vnímá Boha jako Boha výkonu. Buď budeš makat, anebo nejsi dost dobrý. A je to vymění. A tak často se dostáváme pod tlak a bojíme se Boha zklamat. Bojíme se přiznat si, že na něco nemáme. Bojíme se Bohu postěžovat. Přitom Bůh je náš laskavý otec. A jenom chce makat, abychom se mu zalíbili. Abychom náhodou něco nepokazili. Eliáš je zlomený. Navzdory tomu, co se včera stalo. Jak je dneska na tom tvoje víra? Navzdory tomu, co se stalo včera. Je podobná Eliášově, je zlomená. A nebo jsi na výšinách. Ať už tak, či tak, Bůh na tomu dáme hůl a ani tě nechce vyměnit. On ti rozumí. Má s tvou plán. Eliáš, navzdory tomu všemu, že jeho víra je zlomená, on touží po jedné věci. Víte, která to je? To je Boží přítomnost. On touží mluvit s Bohem. Třeba si mu postěžovat. Třeba mu vylit svoje starosti. My jsme dneska mluvili o životě naplněném chválou, že tady Boha úplně nechválí. Včera ho chválil. Dneska úplně ne, ale chce s ním být. Je to jeho jediná kotva. Jeho jediná naděje. A tak běží kam, když se posilní pokrmem a odpočíte si, kam běží. Můžeme číst od 8. verše 12. kapitole. Vstal, najedl se a napil a šel v síle toho pokrmu 40 dní a 40 nocí až na Boží horu. Choreb. Boží hora Choreb, ta stejná jako Boží hora Sinaj, a to je hora, kde se Bůh zjevuje. A jestliže Eliáš běží na tuto horu, pak touží po Boží přítomnosti. Zajímavé je, že se postí 40 dnů a 40 dnů si všimněte si, protože předtím, než člověk vejde do Boží přítomnosti, aby s Bohem mohl být, často tomu předchází právě půst. Ať už Mojžíš, který šel taky na tuto horu, se postil taky 40 dnů. To už je po Boží přítomnosti a tak běží 40 dní, tam, kde se kdysi dávno Mojžíš setkal s Hospodinem, tam, kde to kdysi dávno všechno s izraelským národem začalo. Toužíš taky po Boží přítomnosti. Navzdory tomu, nebo nehledí na to, jak na tom je tvoje víra dneska. Běžíš za Hospodinem, anebo od něj. Můžeme číst, že v 9. verši na hoře Choreb vstoupil do jeskyně a nocoval tam. Co to byla za jeskyně? V hebrejštině je u tohoto slova určitý člen. Určitý člen znamená ta jeskyně. To není nějaká jeskyně, to není to, že jdete zrovna lesem a vidíte kolem sebe nějakou jeskyně, jestli jdete tam přespím, ale to je nějaká konkrétní jeskyně. Ta
ta jeskyně. O této jeskyni můžeme už číst v Exodu 33. kapitole. Je to jeskyně, ve které se ukryl Mojžíš. Exodus 33. kapitola. Exodus 33. Exodus 33. kapitola, 22. verš. 2. Mojžíšova 33, 22. Tam je Mojžíš, který touží potom vidět Boží slávu. Taky potom, co odpadl Boží lid od Hospodina, když uctíval zlaté tele, stejně jako teďka odpadl Boží lid od Hospodina, když uctíval Bály. A tak Bůh mu řekne, nakonec uvidíš mou slávu, i stane se, až bude přecházet má sláva, postavím tě do skalní dutiny, neboli jeskyně, a položím na tebe svou dlaň, dokud nepřejdu. Pak sejmu svou dlaň a uvidíš, má záda, ale má tvář, nebude vidět. V této jeskyni, kde se Bůh možná nejvíc zjevil člověku, přespává dneska Eliáš. V jeskyni, kde byl kdysi Mojžíš a rozmlouval s Bohem tváří v tvář, jako přítel. Mojžíš touží potom, aby se stalo to samé. Aby se to opakovalo. Netoužíte někdy potom vrátit se do minulosti, tam, kde to fungovalo. Kde to všechno bylo v pořádku, právě do těch dnů, kdy se Bůh přiznával. Do těch dnů, kdy Bůh vládl svému lidu. Do těch dnů, kdy to bylo ještě normální. Kdy sbory jinak fungovaly, kdy církev jinak fungovala. Do dnů, kdy jsme víc vnímali Boží přítomnost, měli jsme víc zkušeností. Máme často tendenci se upínat v minulosti. A nechci říkat, že je špatně vracet se k tomu, co v minulosti bylo, protože i Izrael měl dát si do té památníky, že jo. I patriarchové stavili pomníky, kde se jim Bůh zjevil. Ale člověk nemá žít v minulosti, protože ani Bůh není minulosti a dokonce Bůh Bohem minulosti a dokonce není ani Bohem mrtvých. On je Bohem živých. On je Bohem současnosti. Ale často chceme opakovat předchozí zkušenosti. Když to dneska nefunguje, kdy si to fungovalo? A Eliáš se chtěl vrátit do doby zpět, kdy byl Bůh blízko svému lidu, kdy ho Bůh mohl vidět. Kdy ho Boží lid mohl vidět Boha. Kdy Bůh odpustil vinu a nevěru Izraelcům po tom, co si udělali zlaté tele a klánili se falešným Bohům. Protože teď je to stejné, celý národ znova odpadl do Hospodina. On potřebuje znovu slyšet Boží hlas. Ale jsme si řekli, Bůh není Bohem minulosti. Je stále stejný a pevný, ale nevždy funguje stejně jako kdysi. Taky by se chtěl vrátit do starých časů, kdy to fungovalo. Kdy tenhle zbor byl plný. Kdy církev jinak rostla. Kdy morálka lidí byla jiná, já nevím. Často se vzpomíná. Zvlášť v dnešních těžkých dnech, na to, jaké to bylo, když se zapomíná se na všechny negativa. Bůh se ukazuje Eliášovi, ale ukazuje se jiné, než čekal. Ukazuje mu, že nejde opakovat to, co bylo kdysi. Všimněte si, když čteme dále, v 10. verši, od 9. verše, vstoupil tam do jeskyně a nocoval tam. V tom se k němu stalo Hospodinovo slovo. Řekl mu, co ty tady, Eliáši? Všimněte si, že Bůh k němu mluví až po 40 a více dnech. Od té doby, co začal utíkat. Odpověděl, velmi jsem horil pro Hospodina Boha zástupů, protože synové Izraele opustili tvou smlouvu, zbořili tvé oltáře a tvé proroky zabili mečem. Zůstal jsem já sám a také mě usilují o život
aby mi jej vzali. Řekl, jdi a postav se nahoře před Hospodinem. Ale Hospodin prošel kolem. Nastal velký a silný vítr, rozrážející hory a drtící skály před Hospodinem, ale Hospodin v tom větru nebyl. Po větru zemětřesení, ale Hospodin v tom zemětřesení nebyl. Po zemětřesení oheň, ale Hospodin v tom ohni nebyl. Víte, se zvláštní, když si podíváme zpátky do Exodu 19. kapitoly. Exodus 19. kapitola, ještě před Zlaté tele, a všechny ty události, kdy viděl Mojžíš Boha tváří v tvář. Exodu 19. kapitole můžeme číst, že Bůh se stoupil na horu Sinaj. Celá hora Sinaj byla zahalena kouřem, protože na ní se stoupil Hospodin. Je to Exodus 19. 18. verše. Vystupoval z ní kouř, jako kouř z hrnčické pece a celá hora se velice třásla. Zvuk beraního rohu byl stále silnější a silnější. Mojžíš mluvil a Bůh mu hlasitě odpovídal. Tehdy, v té době, byla celá hora Sinaj zahalena kouřem a Hospodin v tom byl. Celá hora se velice třásla zemětřesením a Hospodin v tom byl. Hospodin na ní se stoupil v ohni a Hospodin v tom ohni byl. Ale to, co bylo kdysi, není dneska. Protože dneska Hospodin přichází a není to oheň, není to zemětřesení a není to ani vítr. Ale je to potom všem tichý a jemný hlas. Protože jsou chvíle, kdy Hospodin mluví a zemětřese. Pak jsou chvíle, kdy Hospodin mluví a je těžké zachytit jeho hlas. A vůbec si všimnout, že promluvil. A ve chvílích, kdy tvá víra kolísá a kdy jsi depresi, tak víc než aby na tebe Bůh křičel a hřměl, tak to by šeptá. Šeptá potichu. Slyšíš ten hlas? Slyšíš, jak promlouvá? Někteří překládají tu větu dokonce, že zazněl hlas ohlušujícího ticha. Naprosté ticho. Protože po vypětí všech těch dnů a všech těch zkoušek se potřebujeme stišit. Abychom zaslechli, co nám Bůh chce říct. Po tom, co se Eliáš vypovídá, velmi jsem horlil. Všimněte si, že mluví v minulosti. Velmi jsem horlil. Ale teď už nehorlím. Teď už si zemřít. Bože, dal jsem ti všechno. Já jsem se vydal. Skoro by se dalo říct, já jsem vyhořel. Teď jenom potřebuji tvoji přítomnost. Možná to ani Bohu nedokáže mě někdo dobře říct. Ale on nás chápe. Velmi jsem horlil a x let jsem sloužil ve sboru jako starší sboru. X let jsem vedl jako pokladník. X let jsem dělal misi. X let jsem učil. X let jsem se věnoval dětem. Celý život jsem horlil pro tvé dílo, Bože, a teď chci zemřít. Dochází mi šťáva. Přijde mi, že nikoho to nezajímá. Přijde mi, že to jde od 10 k 5. Velmi jsem horlil pro Hospodina.
A což pak dnes už nehodlíš? Jsi takto zlomený. Zlomilo ti, že ostatní opustili Hospodinovu smlouvu. A že tě to bolí, že ti to není jedno. Potom se stíši. Protože Hospodinův je u mě tichý hlas. Ti chce něco říct. Už to nebudou hromy, blesky a zemětřesení jako na začátku. Bude to tichý hlas. A ona se zeptá, co to děláš? Už mi nevěříš? Bůh ví mnohem víc než ty. A někdy ho obdivuju za to, jak s námi pracuje, protože já bych takovou trpělivost neměl. Ale on v té svojí velikosti se skloní k naší malinkatosti. Aby nám někdy něco vysvětloval. Aby nám něčem pomohl, aby nás povzbudil. Neřekne Eliášovi, ty hlupáku. Kdyby se radši poslouchal. Kdyby se radši nestaral o to, co není tvůj biznis. A jenom se ho ptá, jak jsi na tom? Co tady děláš? Co ode mě vlastně chceš? Kam jdeš? Mám kamaráda, který říkal, když jsem měl svoje těžkosti a nechápal jsem, co po mně Hospodin chce, tak jsem utíkal do lesa a křičel jsem na Boha. Mlátil jsem pěstí do stromu. A mluvil jsem s ním. A chtěl jsem jeho blízkost. Toužil jsem po odpovědích. Protože jsem byl úplně vyhořelý a úplně zlomený. Ptal jsem se, co po mně chceš, Bože? A Bůh mu odpověděl. Tichým a jemným hlasem. Protože Bůh nad námi miláme hůl a neopouští nás, když jsme zlomeni. A všimněte si, že Pán Bůh se Eliáše pracuje dál. Co mu říká? Dává mu nový úkol, říká mu, běž pomazat tamtoho, za krále a tamtoho. A najdi za sebe nástupce. Jdi, pomaž Elizea. A začni ho učit a předávám mu všechno to, co si se mnou prožil, protože já už chápu, já už to vidím, na to, že už prostě toho bylo dost. Nemusíš jít přes závod. Tvoje služba skončila právě nyní. Předej mé dílo dál. Nemusíš to táhnout sám. Dokonce mám 7000 těch, o kterých ani nevíš, že jsou věrní. A jednoho z nich musíš vybrat, aby nesl tu pochodem dál. Vychovej někoho nového. Předej mu své zkušenosti. Inspiruj ho svoji vírou a svoji oddaností. Najdi za sebe nástupce, kterého jsem vybral. Protože ty nejsi sám a nemáš tohle všechno táhnout sám do nekonečna. Vnímá, že Pán Bůh tebe mluví. Že nad tomu nezlomil hůl. I když ty jsi možná sám nad sebou už tu hůl zlomil. Tohle kázání má za cíl jednu věc. Aby nás pozbudilo v tom, že Bůh nás nebere jako stroje. A že milost se nedá nikdy opakovat. Protože ty nejsi stroj, ty jsi jeho dítě. Ty jsi dítě, které miloval tak, že za něj zemřel. Pro jeho slabosti. A nemusíš se bát k němu přijít. A vyznat mu všechna svá pochybení.
i ztrátu víry, i depresi, svoji malost, to všechno. Nemusíš se cítit proměnilé, že včera si prožil velké zkušenosti a dneska na to nemáš, protože na to nemá nikdo z nás. A je to stejně jako ne vždycky jenom jeho milost. A ne náš výkon. A tak se i Bůh dnes ptá tebe. Co ty tady, Eliáši? Co ty tady v této modlitbě dneska? Co byste mu řekli? Protože se ptá tebe i mě, co ty tady? Co vlastně po mně chceš? Proč jsi přišel? Protože jsi přišel? Co ty tady? Nechám otevřený konec. Protože odpověď musí dát každý z nás.